hostem dalšího On Air v Kytary.cz je Lukáš Bundil ze Slzy. Já tě tady vítám, ahoj. Čau, čau. Co si cestou sem poslouchal? Možná tě to překvapí, ale byl to Český rozhlas Jazz a rozhovor s Michalem Kocábem, kde, myslím, pořád Vinyl se to jmenuje, a rozebírali tam desku Pražského výběru Žízeň, ještě z té jazzrokový éry. A musím říct, že teda jakoby to pro mě bylo zajímavé, protože jsem hodně jakoby i tím, že jsem jel sem na rozhovor, tak jsem tak jako zaspomínal na svoje začátky, hudební hledání a podobně, a ta jazzroková éra tam taky byla. Takže jsi poslouchal výběry v mládí? Úplně jako výběr taky, ale spíš jsem myslel obecně ten jazz rock a tohle, že určitě tam byla i etapa, kdy člověk jako, jako se dostal k těmhle kapelám, umělcům i ze světa, jakoby nejenom k tomu výběru, ale tak to člověku vyvolalo ty emoce. To. Jasně, Žízeň a výběr vlastně jenom něco trošku jiného samozřejmě. Co jsi z jazz rocku poslouchal, na čem se teda vyrůstal, co tě ovlivnilo? Ono to bylo tak, že já jsem vlastně vyrostl obecně na rocku. A postupem času vlastně, já jsem to měl tak, že opravdu jsem poslouchal cokoliv a vždycky jsem tam hledal solovou kytaru a všechno ostatní, jakýkoliv jiný nástroj byl špatně vlastně. Na ostatní nástroje hráli lůzři, jako jo. A ono, jako člověk hrál vlastně jenom tu solovou kytaru a tohle a postupem jako času vždycky se objevila nějaká kapela, kde mohl člověk hrát a která mu vlastně rozšířila ty obzory. Takže já jsem takhle postupně jsem se dostal ke všem možným žánrům. Hrozně hudby jsem poslouchal a vždycky ta kapela mě posunula v tom, že ono to bylo zajímavé, ale vždycky se vyskytla příležitost hrát v nějaký kapele žánrově, jako, že jsem o tom žánru ani nevěděl třeba prostě, že první kapela třeba, kde jsem hrál, byla ska reggae, jo. A tam přišel metalový kytarista do toho prostě, jo. A tak já, co je ska, co je reggae, takže jsem to začal jakoby vstřebávat jako houba a já jsem vždycky šel jako k těm kořenům, že jsem se nespokojil s tím jakoby jít do toho žánru, který to, ale vždycky jsem šel vejš, jakoby z čeho to vychází. No a takhle postupně jsem se dostal a zrovna ten jazz rock jakoby jsem měl takový období, kdy s chodou náhod jsem takhle přes nějaký kapely se začal dostat k jazzu a skončil jsem na jazzový dílně ve Friedlandu. Pak jsem na základě toho začal chodit na hodiny ke Zdeňkovi Fischerovi, který s chodou náhod byl právě jakoby jeden z těch asi zakladajících členů výběru. A ten jazz rock jakoby samozřejmě mě v tomhle tom jakoby byl blízký, protože ta jazzová scéna a tohle, takže jsem se dostal, já nevím, k Herbie Hancockovi, Chick Corea a tyhle ty jména na kytarové scéně, prostě, já nevím, Frank Zappa a tyhle ty jména, takže ta jazz rocková scéna, takhle jako. To je skvělý přístup jít k těm zdrojům, vlastně odkud se derivuje, že jo? Jsou kapely, co čerpají se Sex Pistols, ale když budu kopírovat od nich, tak už nikdy se nedostanu tam, co vlastně. A dokonce jsem to měl tak, že když jsem si oblíbil nějakého umělce, tak to bylo třeba na základě nějaký písničky, co člověk slyšel, a vždycky Offspring třeba takový byly. Byla prostě, že tehdy vlna Amerikána vyšla, byla jedna, dvě písničky, a já jsem vždycky šel, že jsem šel k těm kořenům a takhle jsem se dostal k těm. A mě vlastně pak ty desky bavily třeba mnohem víc. Ostatní už ten mainstream, jakoby, co to poslouchal, tak se k tomu ani nedostal. Ale vždycky jsem šel k těm základům a bavilo mě pozorovat ten vývoj toho umělce prostě jako. Ty jsi na kytaru údajně hrál od malička, ale až někdy v 18 jsi začal opravdu cvičit. To jsem se dočetl někde o tobě. Co to přesně znamená? Takže do 18 jsi občas brnknul a pak si opravdu začal drtit Frankie Louhana v 18, nebo jak to bylo? No, Frankie Louhana možná ještě později. Já jsem chodil od to bylo možná ještě před základkou jako do hudebky na Španělku, že jo. Nová kytara, klasika prostě. A to mě, to bylo jako, že rodiče, táta hrál na kytaru, takže mě přihlásili logicky na kytaru a to mě fakt nebavilo. Jako to bylo přesně, že jsem vždycky říkal, že jsem se těšil na to léto, až člověk odhodí tu kytaru, ale ono se vzhledem k tomu roku nezměnilo nic, protože přišel člověk z hodiny a tu kytaru odhodil úplně stejně. Ale pak jsem se vlastně někdy, ono to bylo dřív než v 18, koncem základky, mám pocit, jsem začal objevovat rockovou hudbu. Právě přes tátu, který ji poslouchal a byl velký fanoušek a je pořád. A takhle jsem se dostal k rockový kytaře vlastně. A to bylo konec základky, kdy mě to vlastně úplně pohltilo. A to bylo potom mezi tímhle obdobím, ono to možná bylo trošku dřív než v těch 18, ale to pak bylo fakt o tom, že jsem přišel domů ze školy, sedl jsem ke kytaře a od rána do večera cvičil. Poslouchal CDčka, táta měl, kupoval všechny hudební časopisy, co vycházely, takže jsem začal číst o té hudbě a takhle. Vstřebávat jak houba vlastně všechno, co se té hudby týče. No. Říkal jsi, že když tam nebyla kytara, bylo to lůzrovský. Kdo byl tehdy tvůj vzor kytarista? Jako pro mě ten, kdo to odstartoval, asi byli Black Sabbath. I první deska Black Sabbath, takže to Naomi. Souběžně s tím asi Metallica, kterou jsem možná znal ještě trošku předtím, ale jako nevnímal jsem to úplně, že by to byl nějaký vzor nebo něco, co by mě jakoby pak šoupalo dál.
No, ale jako opravdu já jsem tehdy tu hudbu poslouchal, takže jsem poslouchal ty kapely a jediné, co jsem se soustředil, byla kytara a ideálně ty sóla, že jo. A opravdu všechno kolem jako bylo takový, že jako jak to někdo může poslouchat, jako jak někdo může poslouchat něco jiného než kytaru a tohle. No. A tím, že jsi začal opravdu cvičit až třeba v tom pozdějším věku, myslíš, že tě to v něčem, nebo že to bylo pro tebe v něčem horší nebo naopak lepší, že jsi nemusel obejít nějaký ty etídy, nebo... Tak ono tohle já jsem měl v té hudebce, že ano. Opravdu já jsem... To bylo opravdu ty dva cykly, já nevím, jak dlouho to trvá, v podstatě 8 let, třeba 9 let, že jsem do té doby opravdu hrál a ono, i když člověk jakoby třeba necvičí, tak on z toho pochytí něco prostě, jakoby ty držení nástroje, jako noty nějaké a takovéhle věci, takže to není, že člověk začíná od nuly, ten základ prostě má. A... Já jako nevnímal jsem to jako, že nějaký handicap, jako tam bylo důležité, že to člověka fakt bavilo a opravdu to nebylo, že se člověk do něčeho nutí, ale že fakt chtěl hrát prostě všechno a furt vlastně. A nebo naopak, že bys měl to klasický držení kytary a teď bys chtěl začít hrát God Save the Queen třeba nebo něco, že? No, to jako... ale to tam bylo, že to klasický tam je prostě jako, ale pak jsem se různý věci i přeučoval přesně, aby zahrál Sex Pistols člověk. A nebo si pamatuju pravou ruku, jsem měl prostě jako ne úplně šťastný držení trsátka, zrovna trsátkem jsem se učil jako úplný samouk a nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, prostě jsem to vzal. Dokonce tam to bylo ještě spojený s tím, že já jsem tyhle věci začínal hrát fakt na španělku, to znamená nylonové struny, dohmat jakože nešel ani přes 12. pražec a bylo to bez popruhu, takže já si pamatuju, že jsem si dělal popruh na kytaru, že jsem nad 12. pražcem omotal špagát prostě, to jsem si takhle dal přes krk a ten druhý konec jsem omotal kolem těla, protože tam nebylo za co to pověsit. A takhle jsem cvičil s takovýmhle dohmatem prostě jakože... Takže spoustu zlozvyků tam samozřejmě to vzniklo a u té pravé ruky si pamatuju, že jsem pak se to odnaučoval. Jako docela vlastně pracně. Jako. No tak těžko na cvičiště, lehko na bojišti. Takže máš pocit, že dneska to zúročuješ nějak tady tyhle těžší začátky? Tak jakoby zúročuju, teď nerozumím, jakoby v jakém slova smyslu. No tím, že jsi hrál na vlastně kytaru, na kterou se ty věci normálně nehrají, že jo? Tak se učil hrát něco jiné. Asi nemyslím, že by to nějak jakoby byl, nevnímám to, že by to bylo nějaký pozitivum nebo negativum. Jako. Ty sám dneska učíš hru na kytaru? No už ne, jako už učil ne, jsem. Učil ale jsem, učil jsi? Měl jsi nějakou speciální metodu, jak učit? No, nevím, jestli to lze nazvat jako metoda, ale šel jsem trošku proti tomu, co mě vlastně nebavilo, že když já jsem učil, tak vlastně to vždycky, teda když jsem se učil takhle v hudebce, tak to bylo o tom, že člověk opravdu hrál ty etídy a dlouhou dobu si nic nezahrál. Pak tam byla druhá část, že to byla ta hudební teorie a ono se to učilo tak, jako, že to bylo oddělen, že člověk nevnímal, proč se tady učím jakoby teorii, že jsou nějaký malý, velký terce a tohle, pak se tady učím něco a vůbec to nefungovalo jako celek vlastně a hlavně si člověk dlouho nic nezahrál. Já jsem na to šel trošku jinak, že jsem hned jakoby ty žáky se snažil, jakoby, šel jsem na to přes klasické písničky, co poslouchají prostě, co je baví, normálně akordy prostě klasický. A ať si co nejdřív zahrajou jakoukoliv písničku. A během toho jakoby samozřejmě člověk dbal na tu techniku, aby byla správná. I podle toho přizpůsoboval tu písničku třeba, že když si vybral písničku, která byla těžká a věděl jsem, že to není technicky úplně OK, tak jsme šli na něco lehčího. Ale ten základ byl ten, že opravdu, aby během 2-3 hodin si zahrál písničku, co chce. A na tom jsme se vlastně pak učili tu techniku. A dejme tomu, z toho se pak odvíjela jakoby ta hudební teorie. Takže takhle jsem to dělal jako takový nějaký, jakože snažil jsem se to udělat jako balíček, aby všechno souviselo se vším. A je pravda, že ty žáky to opravdu bavilo a bylo vidět, že prostě fakt hrajou. Že hrajou doma, cvičí, baví je to a pak byly v Zůžce takový ty klasický koncerty, že jo, jednou za půl roku. A to byly žáci, kteří opravdu chodili do hudebky půl roku a už doprovázeli vlastně zpěváky na nějaký písnice, no. Ty jsi předtím, než jsi začal hrát s Petrem v Slze, vlastně hrál v několika indie rockových kapelách, hrál si spíš indie rock, pak jsi se ale rozhodnul, že opravdu budeš dělat vlastně ten střední proud a bylo to cílené rozhodnutí, že tady jedině lze dosáhnout úspěchu nějakého rozhlasového. Bylo to přesně takhle jako skutečně a nelitoval z toho někdy? Ale vůbec to tak vlastně nebylo. Ono... Jakoby tam je důležitý se uvědomit ten přechod jakoby z toho, dejme tomu, rockovýho žánru do toho popu. A ono ta cesta byla přes ty kapely, že když to jakoby hodně zjednoduším, tak dejme tomu první kapela byla, dejme tomu, z Karegé. Tam jsem začal objevovat, že existují i jiný nástroje, jako jsou dechy, jiná hudba vůbec, než jakoby rocková zkreslená kytara, doprovodná kytara čistá, že vůbec existuje. Pak přišla, dejme tomu, kapela, kde jakoby britpopová, dejme tomu, kde začal člověk vnímat úplně jinou úlohu kytary, že
v podstatě jakoby tam se ta kytara neužívala jako solový nástroj, ale spíš jakoby doprovodný, ale ne jakoby maha, ale tak. Ale hlavně, co bylo podstatný a zásadní, že člověk začal vnímat písničky. Mm-hmm. Opravdu to je o nějaký písničce a tehdy já jsem hudbu začal poslouchat ne, jako že si pustím písničku a studuju tam, co se děje na kytaru, ale vnímal jsem to jako celek jako písničku, prostě melodie a tedy. No a tohle z toho vlastně, jakoby teď do toho přidám přesně takový to jazz, nějaký ty jazzový vlivy a všechno. A já jsem to měl nastavený tak, že vlastně jsem chtěl hlavně hrát a bylo mi v podstatě jedno co. Protože mě to opravdu pohltila ta hudba jako celek. A dostal jsem se do fáze, kdy opravdu z rockovýho kytaristy, který má takhle klapky, tak jsem se najednou dostal jakoby na úroveň, že jsem byl vlastně kytarista a je mi jedno v podstatě, co hraju. Musí mě to bavit, ten žánr, nerozlišoval jsem žánry a tohle. A tohle to byla jakoby taková vstupní brána do toho popu, kdy já jsem pak zase přes další jakoby různý angažmá a tohle začal objevovat pop. A mě najednou ten pop začal dávat vlastně smysl v tom, že jsem tam viděl všechno vlastně to, co jsem během těch předchozích let nasál, tak jsem tam začal vnímat, že tam je ta realizace, že tam vlastně člověk může zužitkovat úplně všechno. Tak komplexní aranže vlastně. Jako. A vlastně mi ten pop, jako jak člověk, spousta lidí to vnímá, jako že to je jako něco míň, nebo tak já ho naopak vnímám, že to je vlastně pro mě to nejvíc, jakoby, že když se to dělá jakoby na ně, jako nějak prostě. No. A teďka já nevím, jak byla ta otázka. Chtěl jsem se ptat vlastně trošku jinak. Jestli třeba tví spoluhráči tehdy z rockových nebo z reggae kapel vlastně ti to potom někdy nevyčítali, že jsi, jako, se vykašlal na ten underground a šel si do těch rádí, do toho středního proudu? Jako asi jsem to nikdy nějak neřešil na týhle, ale ono to fakt bylo, protože mě ty lidi znali a věděli, jak to mám. A jakoby ono občas člověk zahlídne přesně komentáře, jakoby slza vznikla jako nějaký, že já jsem našel nějakého zpívajícího youtubera a podobně. A že to bylo vyloženě kalkul, ale ono je opak pravdou, protože já jsem tehdy vlastně stál na takovém rozcestí, kdy jsem byl vlastně, že jsem hrál jako doprovodný muzikant, živil jsem se tím a opravdu, kdybych vlastně nic neměnil, tak si myslím, že to funguje a jsem vlastně na tom, co jsem vždycky chtěl jsem být ten kytarista, jakoby který hraje vlastně jakoby multižánrové a tedy. Ale cítil jsem tam nějaký tlak a směřoval mě to k tomu popu a já jsem se tehdy prostě, zase tam byly různý takový malý jakoby střípky, který to nějak pak spustili, že jsem si řekl, hele, já půjdu svojí cestou i za cenu toho, že to nevíde prostě. Takže to zrovna tehdy dokonce bylo v období, kdy já jsem končil vysokou školu a už se to lámalo, že jsem si říkal, jestli zůstanu u té hudby nebo půjdu pracovat. Ty jsi studoval ČVUT techniku? Já jsem studoval techniku, no. A bylo tam vlastně přesně to v době, kdy tak půjdu do kapely jako a teď třeba se vzdám toho svého snu, co jsem celou dobu dělal a ke kterému to směřovalo, a já jsem řekl, ať to nedopadne, já to cítím, že tohle je prostě to, co chci dělat. A šli jsme do toho takhle naplno. Vy vlastně hrajete se Slzou teďka 5 let. Jako za těch 5 let jste, pokud to říkám, nebo od té doby, co jste vydali první skladbu, je to 5 let. Vy jste za těch 5 let urazili opravdu cestu od malých klubů do těch největších hal u nás, v podstatě největších prostor. Což vlastně spoustě kapel se nepodaří ani za 20 let, nebo nikdy, že jo. V čem si myslíš, že byl ta ingredience tajemná, která Slze pomohla tady k tomuhle? No, to je otázka, na kterou, kdybych viděl odpověď, tak si udělám příručku jako... KLF manuál nějaký. Tak, no, tak. Což mimochodem vyšla nějaká taková knížka. KLF jako manuál, jako udělal, jo. Nevím, jako potkalo se tam strašně věcí. My jsme to vždycky stavili a nepřemýšleli jsme nad tím úspěchem vůbec. My jsme prostě, pro mě byly zásadní 3 věci. Písničky, melodický, čeština a ten moderní pop. Tohle byly 3 věci, které vždycky jsme ctili a ctíme. A těžko říct, no, jakoby tak je to hudba prostě pro ty rády a pro ty masmédia přijatelná, jakoby je to hudba u nás, co člověk má, že jakoby oslovuje mezigeneračně vlastně, že když člověk jde na ten koncert opravdu jakoby tam vidí lidi ze všech možných generací, tam jako může být spoustu faktorů, co se prostě stalo, to je těžko říct, no. Vy jste měli na podzim vydat 3. desku, psalo se o tom, že bude na podzim, to už teda máte na čase, to už máte asi 4 dny, pak začíná zima. Jo. To už asi nestihnete, kdy deska bude? Ne, my jsme to asi řekli, byli jsme chtěli to vydat na podzim, ale jakože ono v podstatě ta deska je hotová. Jako ono zbývá asi jedna písnička dotočit, ale jinak ta deska je v podstatě jako vydání. Ale my jsme to nechtěli uspěchat v tom smyslu, že my jsme úplně změnili celý styl práce, děláme i v zahraničí celou vlastně a šli jsme spíš takovou cestou, že jsme chtěli postupně vydávat víc písniček, jakoby ať člověk ukáže, že tam došlo k nějaký proměně, než teďka z ničeho nic v uvozovkách vyplivnou desku a pak jakoby to dělat zpětně. Takže měla by vyjít na jaře,
a k tomu to směřuje. Já jsem slyšel písničku Hoď tam trsa, teďka vlastně váš single z května tuším, nebo ne, možná z podzimu vlastně. První byly Paravany, pak Hoď tam trsa paravany, a teď vyšly Čtyři ráno. Ano, ano. A to je vlastně docela dynamická, rychlá písnička, je tam i nějaký vtip v textu, myslím, že to jsou vlastně prvky, co nebyly dřív v tvorbě Slzy. Takže nějaká změna výrazná tam probíhá? Je na dvou úrovních, zaprvé na úrovni skládání, do teď vlastně do té třetí desky jsem dělal hlavně hudbu já. A teď vlastně se zapojil i Petr a ta novinka je ta, že ještě jsme chtěli zkusit nový způsob skládání, jakoby, že jsme přizvali vlastně anglického producenta a vždycky to funguje tak, že přijedem prostě do studia s ničím a začneme skládat a odpoledne prostě písnička, takhle jedeme třeba na čtyři. Teď shodou náhod jsme byli v Čechách na chatě a udělali jsme takhle pět písniček. Vždycky pak vezmeme moje písničky, Petrovo a tadyhle z těch jakoby writing session, je jich opravdu mraky a uděláme z toho nějaký, prostě vybereme třeba 3-4 písničky a pokračujeme ve skládání a takhle se furt to pořadí mění a takhle jako vybíráme postupně na tu desku. Ale právě to Hoď tam trsa byl takový maličký impuls, protože přesně to bylo, my jsme s touhle deskou chtěli vlastně opravdu, my jsme hodně hledali kudy kam dál jako a vyústilo to v to, že jsme vlastně chtěli zahodit, co bylo a jít vlastně začít experimentovat. Úplně se odpoutat vlastně od nějakých očekávání, že Slza něco, blablabla. Bla, bla. A chtěli jsme jít úplně jako, v podstatě jsme to říkali, že jak kdyby Slza byla nová kapela, teď začíná a prostě ať ze sebe vymáčkne to, co v sobě má, co cítí prostě. Mm-hmm. A vlastně ta písnička Hoď tam trsa byla, přesně jak říkáš, úplně jiná než doteď. A to byl takový signál, že jsme říkali, tak pojďme ještě víc experimentovat, protože tohle je věc, která opravdu je úplně jiná. Pojďme zkoušet dál a není potřeba uspěchat desku teď rychle vydat na podzim a uvidíme, co napíšeme. Napíšeme třeba spoustu dalších jiných písniček, které budou vlastně lepší nebo něco. No, takže tak. Jak to přijalo publikum, tady tuhletu změnu? Není to pro ně šok vlastně? Myslím si, že naopak je to dobrý, že vidět ty koncerty. My jsme i trošku přitvrdili koncerty, že jsou rokovější, jako hodně živější a zrovna to Hoď tam trsa teda skvěle funguje. No. Takže máš pocit, že se vracíš ke kořenům trošku jako krokovým? No, je to vlastně zvláštní, ale jo, a teď si zpětně vzpomínám na tu otázku na toho Frankyho Dlouhána, že vlastně no, přesně no, člověk, když jde, tak začne u táboráku a pak, když ho to baví, tak začne hrát třeba víc nebo něco. A já jsem to měl naopak, že já jsem začal s těma solama a tohle. Pak jsem měl přijít k táboráku, já jsem nebyl ty písničky schopný zahrát, já jsem je neznal, že jo. A pak jsem se vlastně ex post doučoval, protože vždycky tak zahrá něco, já nevím, co mám zahrát, tak jsem tam začal hrát něco od Metallica, to nikoho nezajímalo prostě, že jo. To se blbě zpívá u táboráku, no, Enter Sandman třeba. Tak, což mimochodem byla jedna z prvních písniček, co jsem se učil. Vy jste od začátku spolupracovali s Xindlem, jemuž hrál v doprovodné kapele ještě před Slzou. Xindl vlastně textoval obě vaše desky a teď na té třetí začíná textovat i Petr, to říkám správně. Jak se mění, nebo jaký je rozdíl mezi Petrovýma a Xindlovýma textama? Je tam nějaká výrazná změna? No to tak, že Petr si ty texty píše a pak se sednou s Xindlem a já tam s ním nejsem, takže nevím, jak moc se to upravuje, ale je to vlastně, v podstatě je to stejné jako s tím skládáním. Jsme to chtěli víc jakoby udělat, jakože víc jako proces prostě živelný, že s těma lidma hraješ v kapele, si s nima chceš to dělat společně prostě, ono to pak víc mluví za tebe prostě a s těma textama je to stejný, že Petr je napíše, takže jdou vyloženě z něj ty slova a Ondra to pak třeba usměrňuje, to je spíš asi na něj otázka, jo, ale pravda je ta, že ty texty jsou mnohem osobnější, že vidět, že i Petrovi se líp vlastně zpívají, a jde z toho, no jako mám z toho fakt dobrý pocit. Tak on taky určitě Petr pochopil, že v tantiemách jsou vlastně ty příjmy, že jo? Že to stejně ale jako nikdy jsme tohle neřešili, nikdy. Tohle řešili George Harrison a Ringo Starr, taky začali psát, když zjistili, že dohodně. To bych dokonce šel v tom příjmu proti tomu a nezapojoval Petra do skládání hudby, řekl bych, hele, ty tantiemy asi chci podržet. Ne, tohle nikdy. Kdy ta deska teda bude? Na jaře by bylo. Vychází na jaře. Vy chcete k tomu udělat i nějaké speciální turné, zase které bude mít nějaké změny. Co bude tohleto obnášet? Přiznám se, že úplně jsme to ještě neřešili, ale turné určitě bude k desce a teď se fakt soustředíme na dodělání té desky a turné teprve budeme řešit. No. Vy vlastně po těch pěti letech jezdíte velké haly. Má ta kapela v těch našich podmínkách ještě kam růst? No určitě, určitě. Tak za první můžou být větší prostory a za druhý jakoby jeden milník té kapely je dostat se do podvědomí a druhý se tam udržet. Jasně. Takže to já vnímám jako, že to tam vnímám jakoby sílu i těch kapel, jakože udržet se prostě. To mi přijde jakoby ta nejdůležitější věc vlastně.
ta velikost prostoru samozřejmě jakoby odpovídá nějaký popularitě kapely, ale třeba pro mě to není rozhodující v tom smyslu, jakože, že bych měl pocit, že když hraju větší koncert, že je to pro mě důležitější, než když hraju menší. Stejně to o té energii, co jde na místě. Když jsme hráli v Bratislavě na nějaký firmce, bylo tam vlastně pár lidí, bylo to úplně skvělý prostě a bylo to pro mě možná i zábavnější, než když si člověk představí koncert pro 4000 lidí. Jako. Není to o tom pro mě, jakoby o tom. Ono to bylo skutečně rychlý, ten váš přelom z klubů do těch větších prostor. Nemáš pocit, že jste si to třeba dostatečně neužili, ty kluby a vlastně to objíždění těch kontakt s fanouškama? Za Petra nemůžu mluvit za sebe, já jsem si to užil s těmi předchozími kapelami, takže já jsem zažil i tu klasickou klubovou scénu, jako jo, to znamená, která dneska v podstatě není. Jako, že jo. Takže to já jsem zažil tohle z toho a v tomhle nemám jakoby, pocit, že bych o něco přišel. Jako. Máš pocit, že po těch letech už máš recept na hit? Ne. A poznáš, že to bude hit? U nás, jako měl jsem v období, kdy jsem si říkal, že jo, ale bylo to v období, kdy jsem se mýlil teda. Uh-huh. U čeho se smýlil třeba konkrétně? Ne, tak ono samozřejmě člověk vydá první písničku, druhou a pak vydá třetí, čtvrtou a ono to jede v nějaký setrvačnosti, že ono, kdyby tu třetí vydal jako první, tak třeba by se z toho ten hit nestal, jasně. Ale ta setrvačnost z toho ten hit udělá třeba, že jo. Takže má člověk pocit, hele, to bude hit a on fakt je, ale je hit vzhledem k okolnostem třeba. Takže jakoby samozřejmě člověk měl pocit, že jo, ale myslím si, že ne. Myslím si, u Slzy to určitě nepoznám, protože tam chybí jakoby ten nadhled tím, že člověk slyší ty písničky milionkrát v úzovkách. Jako když si poslechnu desku nějakého umělce nezaujatě a slyším tam těch 10, já nevím kolik písniček, tak může člověk jakoby tak si říct, jo, tohle mi přijde takový jako nejsilnější, ale těžko říct. No, recept na to určitě neexistuje. Jako. Mimochodem znáš skupinu Pocit? Ne. To je totiž na kytary.cz, je seriál, který se jmenuje Kumšt, kde dvojice muzikantů vlastně vysvětlují, jak fungují hudební žánry. To znám, měli tam letní hit a je tam skupina Pocit, která je vlastně taková jako parodie a la homáž na, vlastně na Slzu. Fakt, takže jsi to neviděl. Je, tak to se musím podívat. Má to asi 133 tisíc hlídnutí, takže se na to určitě podívat. Jako jedna písnička? Je tam písnička, která se jmenuje, nevím jak, ale ta skupina se jmenuje Pocit. Aha, no tak to koupím. Je tam jedna písnička z něj, jako Slza, na to se podívej. Tak se podívám. Neoslovili tě i jiní muzikanti, abys pro ně napsal, případně neprodukuješ pro někoho ještě? Jsme třeba jako takhle teď Sabina Křeváková dělala písničku, kterou jsme psali s Xindlem kdysi, tak vím, že takhle myslím jednu nebo dvě. Ale jinak teď se soustředíme fakt na to psát jako pro sebe. No. Když ten Xindl píše s tím Petrem, oni mi přijdou povahově dost odlišní vlastně. Jak oni to dělají, aby mohl psát Xindl pro toho Petra vlastně? Si řeknou téma dopředu, nebo jak to je? Když to fungovalo, že Petr vlastně posílal, byla písnička, ta v člověku vyvolá nějakou emoci nezávisle na tom, o čem vlastně není o ničem, že je to zatím svahelsky naspívaný, ale hodí to člověku něco asociací, třeba si tam vybaví nějaký námět. Když to fungovalo, že Petr posílal Ondrovi ty náměty a Ondra na základě toho napsal ten text. No. Takže teď to je tak, že buď Petr udělá ten námět nebo celý text a pak prostě ho projíždí, co by mohlo být lepší, nebo že ten námět třeba není úplně dobrý, nebo naopak je dobrý námět, ale mohl by se uchopit líp jako textově. Já nevím, to je spíš otázka asi na ně. No, tohle. Jinak je ale známo, že Petra si objevil ty vlastně, že si ho viděl v talentové soutěži a že, no, neviděl, že neviděl. Si ho oslovil, neviděl, tak, slyšel. Taková mílka. Ono, je to omyl obecný? Absolutní, no. Jako, ono dokonce jako postá Hogy, já jsem nevěděl, že něco takový existuje. Jsem tehdy, já jsem půl roku hledal třeba zpěváka, nenacházel a pak to tak jako vždycky vyhnilo a pak vždycky přišel nějaký impuls, že zase ho začnu hledat prostě. A dal jsem tehdy na YouTube, já nevím, nějaký check cover něco prostě a vyskočil mi tam Petr jako kanál. To s YouTubem vlastně nemělo nic společného, on tam tehdy nahrával jako v podstatě kdokoliv jiný mohl jako přespívaný písničky a mě to fakt jakože nadchlo, takže jsem mu napsal jako a na základě toho jsme se poznali. Potom, když náhodou jsme se bavili, on říká, já teď budu vydávat video, já mám tady jakoby na kanále 100 000 odběratelů, na jakém kanále? Jako. No já mám takovou postavičku ještě jakože roli, aha, to jsem vůbec nevěděl. A pak náhodou z tiskový zprávy vydavatelství posílalo nějakou desce nebo něco, tam jsem jako, že zpěvák, který byl někde jako v X Factoru nebo něčem, a říkal, to ani nevím jak. Takže mediálně opakovaný omyl se stává pravdou. Absolutně jasně. Jsem netušel. Díky za upřesnění, ale chci se zeptat vlastně i na něco jiného, co s tím souvisí. Když si vlastně toho Petra takhle přece jenom jako objevil a vyhmátl, oslovil k té spolupráci a vlastně to klape, máš pocit, že bys mohl se živit jako talent scout? Máš snahu objevovat další talenty a třeba jim pomáhat?
No, asi jsem nad tím nikdy nepřemýšlel. Ale těžko říct, pravda je taková, že mě baví celý ten všechno, co je za tím umělcem nebo kapelou. Ono vlastně i ty okolnosti k tomu vždycky směřovaly, že kdykoliv jsem většinou, když jsem v té kapele hrál, tak jsem se jakoby o to i staral, že tam nikdy nebyl třeba nějaký manažer nebo něco. A chtěl jsem, aby ta kapela hrála, takže jsem to zařizoval, ty koncerty třeba. Že jsem koukal, co kde se hraje a staral jsem se vlastně o tu kapelu i takhle v tom jakoby zákulisí. Jo. Takže jakoby mě to je blízký a máme to i v té slze, že jakoby opravdu spoustu těch věcí si přemýšlíme nad tím. Není to jenom o skládání písniček a zbytek řeší někdo jiný, my vlastně si to opravdu řešíme komplexně. Jako je. A, takže jakoby blízký nám to určitě je tohle otázka, jestli by to člověk zvládl jakoby aplikovat na někoho jiného. No. Vy vlastně od začátku pracujete s velkým vydavatelem, s Universalem. Bylo to pro vás jednoduché nebo obtížné získat kontrakt vlastně u největšího vydavatelství nebo jednoho z největších u nás? Trvalo to dlouho, my jsme z začátku vůbec jeli nemáče navíc těch vydavatelství a nechtěl to nikdo vlastně. Až Universal, tehdy vlastně, to bylo první písničku, co my jsme jim poslali, byl Celibat. Ona vyšla až jako druhý single, nicméně byla to první napsaná písnička. Tehdy jakoby, že jo, že to je dobrý vlastně, ale ať zkusíme další písničku, tak na to konto jsme napsali Lhůtu, což pak byl jakoby ten pilotní single a na základě toho jsme podepsali vlastně smlouvu, no, ale od toho startu vlastně k tomu vypuštění toho prvního singlu, potažmo vlastně podepsání té smlouvy v podstatě uplynulo, já nevím, rok a půl třeba. Přišel za váma někdo potom, kdo vás předtím odmítl a říkal, ježišmarja, jako když EMI odmítli Beatles, že jo, vlastně napadlo. No. Konkrétně ne, ale zaslech jsem nějaký takový něco, že někdo někde něco. Někdo litoval. Já jsem se dozvěděl, že údajně se zabýváš taky jako amatérsky nebo v rámci svého hobby psychologií a sociologií. Je to pravda? Jo, je to takový koníček. No, je to tvůj koníček? Daří se ti tohleto aplikovat i třeba jako na cílovou skupinu příjemců vaší hudby, psychologie a sociologii? A za prvý jakoby cílovou skupinu toho nepoužívám, my jsme nikdy na nikoho necíli, takže jakoby cílová skupina ve vztahu k hudbě vůbec je pro mě cizí vlastně věc, jako jo. Ale ani to nepoužívám, to je spíš jakoby takový koníček, že člověk tak pozoruje různý události obecně, co se dějou, jakoby to není ve vztahu k hudbě a baví mě jakoby vůbec, jako baví mě za prvý jakoby vůbec, jak funguje člověk jako jedinec, jakoby na úrovni myšlení a tohodle a pak jakoby ve vztahu k celé společnosti, k davu a vývoji společnosti, má to zase do antropologie v podstatě, do vývoje jakoby lidského druhu jako takového. Když teď jenom tak jako nahlas přemýšlím, tak co mě napadá je třeba sociální sítě jakoby, v té hudbě, tak tam jakoby to samozřejmě už vnímám nějak jakoby jinak, než jsem to třeba vnímal před rokem právě, protože mě se o ty věci zajímám hloubš a takže tam vidím nějaké jakoby věci, co jsem třeba neviděl dřív a co mi třeba vadí. Co například? Tak jako před rokem jsem nebo před dvouma rokama jsem sociální sítě vnímal vlastně jako, že opravdu dobrou věc, jako ve vztahu k té kapele třeba, že to je opravdu kanál, jakoby, který může denně v podstatě komunikovat s fanouškama, s publikem. Dřív tohle nebylo, já jsem zažil ještě tu dobu, kdy jediný kanál v podstatě byly webové stránky, kde bylo nějaký fórum, chat prostě, kde lidi psali občas nějaký dotazy, fotky se přidávaly do galerie prostě, že jo, Facebook nic takového neexistovalo, takže v tomhle to je jakoby vlastně super kanál, že jo. Ale na druhou stranu vnímám, že dneska, jak se to posouvá vlastně ta doba celá, tak mi to vlastně přijde taky trošku zlo, no, ty sociální sítě, že opravdu je to taková nějaká nafouklá bublina, realita je trošku jinde jako celkově a nepřijde mi to dobrý. Jakoby. Jsem rád, že jsem v tomhle nevyrůstal, jakoby trošku v uvozovkách, jako byli ty lidi, kteří nezažili jakoby tu dobu před a jdou rovnou do tohohle z toho, že si myslím, že ta realita je jinde, jakoby trošku než ty sociální sítě prezentují. No. Umíš si představit, že byste se slzou přestali Facebook, Instagram využívat a komunikovali s fanouškama? Jsme nějaký období měli, bylo to právě v době v loni na podzim, zimě, kdy jste se skoro na půl roku odmlčeli, že no, vlastně. No, asi na čtvrt a bylo to právě, že jsme chtěli, jako hledali jsme kudy dál vlastně, jakože, že co a ty sociální sítě s tím, za prvý jsme se opravdu chtěli soustředit na tu tvorbu, to znamená, jako když si vzpomenu tu dobu předtím, tak člověk byl ve studiu. A furt řešil, co dám na ten Instagram a tohle, ono to hrozně odpoutává pozornost prostě. Takže teď, když jsme to odstřihli, tak najednou zjistil člověk, že je ve studiu a jediný, co řeší, je hudba. Ono to z toho člověka pak jde jinak, jakoby.
Ale druhák přesně, jakoby bylo to nějaký období hledání a než aby člověk na ty sociální sítě dával něco, jako že hele, musíme něco dát, tak jsme radši řekli, hele, tak ty jako co, ty, jako na tom nestojí svět, prostě nebudeme čtvrt roku nic dávat, nebo budeme dávat, až to začneme cítit, jako. Takže my jsme takovouhle pauzičku měli a musím říct, že to bylo jako dobrý. Hodně, hodně osvobozující a to bylo super. Projevilo se to nějak na algoritmech třeba Spotify nebo tady těch streamovacích služeb, že tím, jak jste se odmlčeli na sociálních sítích, že by třeba klesla dolů poslechovost na YouTube? Já nevím, jaká je tam provázanost mezi těma digitálníma servisama. Ale lidi se připomínají, že jo, jako poslouchají, jo, takže jo. Na Facebook jim to vyskočí, tak si to poslechnou. Oni se ty algoritmy furt nějak mění, jakože, a mám pocit, že tam je něco takového, že když člověk dlouho se nehlásí, že to pak chvilku trvá, než se ty příspěvky dostanou k většímu počtu lidí. Jako asi jo, asi tam něco bylo, ale nevím. Jako ty algoritmy to tam určitě dělají. To když jsme se bavili o tom kontaktu s fanouškama, mě zaujalo, že na vašem webu máte dokonce odkaz i podpis karta, což vlastně v roce 2019, no vlastně 20, to bude vysílat tohle, mě příjemně překvapuje, že takové věci ještě existují. Jako sbíral si ty sám někdy autogramy? Hele, vystál jsem si frontu na Richie Blackmora. Fakt jo. Vystál jsem si frontu na Zacha Wilda. Mm-hmm. A to je, přemýšlím, jinak ne. Jinak nikdy jsem, tak když jsem byl na koncertě jako s tátou, tak jsem byl malej, že jo. Takže jsem samozřejmě si podepsal v podstatě od kohokoliv, protože jsem bral, že to je tak nějak to k tomu patří, ale že by to pro mě mělo nějakou hodnotu, to ne. Ale ten Blackmore a Zach Wilde, to samozřejmě to pro mě hodnotu mělo, protože ani ne ten podpis, ale jako ten fakt, že prostě tam stojí s tím člověkem, na kterým vlastně, ke kterému si vzhlížel a byl pro tebe vzor v podstatě, že jo. Takže nejde ani o ten podpis. Ten podpis jsem tehdy měl, že se na to koukneš a vybavíš si tu vzpomínku, že to je taková nějaká jakoby cestička na to vybavení si té minulosti. No. Kolik podpisů takhle rozdáte měsíčně? Hodně. Podpis karty posíláme, no, autogramy ady občas děláme ještě teďka, takže to, a ono to k tomu patří, jako. Já myslel, že právě autogram už definitivně selfiečko s celebritou jako vytlačilo, víš, takže ne, podpisy pořád frčej. Já si myslím, že frčej, no. Určitě. Tak my jsme svýho času dělali ty dlouhé podpisovky, jakože to byly tři hodiny a opravdu jsme se podepsali každému. Fanklub jsme měli, nebo máme pořád, se kterým jsme se i před každým koncertem potkávali a ono jsme to chtěli trošičku jako taky, ať se to trošku zase nadechne, ať se to úplně nepřejí, takže jsme to trošku omezili tohle z toho, ale ty podpisy vždycky tam patří k tomu. No. Závěrem, jaké máš očekávání od roku 2020? Tak vydáváme desku, tak já doufám, že se bude posluchačům líbit. No. Nám se líbí, to musím říct. A ty osobně? Osobně, tak já jsem se dostal do fáze, kdy jsme překonali nějakou fázi hledání a jsem v tom, že mě to opravdu strašně baví. Jakoby celá ta sleza, celý všechno, co kolem té kapely je. Takže moje, a není to jenom přání na rok 2020, ale na dlouhou dobu přeju, aby to zůstalo tohle, aby se to udrželo. Držím palce, ať se to povede. Díky. Díky, že jsi přišel. Děkuji za pozornost. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.